Heloš, teď byste měli vypadnout jeden z vás, jakoby, víš? Aby to nebyli dva mladí ve finále. Jo! Já nechci lhát, ale nevím, kámo, já taky nevím. A je tam záznam? Byl jsi někdy na Matějský, na té Loch Nessce? Když hodíš koš, můžeš házet ještě jednou. Jdem na to. Heloš, mám tě! Konec! Dělej teď! Ty vole! Jo! Jo! To jdu jako do... A kdo nedal tady? Já nechci lhát, ale... Já nevím, kámo. Já taky nevím. A je tam záznam? Jo! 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 Ty, to je písnička. Ale... Ty, ale to nedá. Pojď, Vali, pojď. To nebylo za? Bylo. Dobrá práce. Heloš, teď byste měli vypadnout jeden z vás, jakoby, víš? Aby to nebyli dva mladí ve finále. Nejhorší, Vypni to! No, tak. Ano. To je cinklý. A všechno je povolený. Nejsou pravidla. Počkej to, ne? Ty bude stát vítězství, chlapče. Hele. Je to tak, Patrik Helebrant, nadějný fotbalista ze Slavie Praha. Gratulujeme. Díky. Mladí vpřed. Bravo. Gratulu. A ty druhý jsi. Ahoj. Gratulace, pohár si vyzvěděl pana Ozábala. Najprémě. Měl jsem těžké soupeře, bylo to vyrovnané. Ani nevím, jak jsem to zvládl.